Ahoj děti, jsme na straně nadepsané 9, plný trojuhelník a pokračujeme druhým cvičením. Podíváme se na zadání. Přečtěte, prosím. Počítej a vyber. Víte, jak to máte udělat? Ano, tak proč bych vám to dál ukazoval? Prosím, samostatně vypočítejte, přerušte video, no a za chvíli si porovnáme řešení. Dejte se do práce. Skvělá práce, máte hotovo. Tak si řekneme to řešení. Já budu jenom ukazovat takhle šipkou příklad a vy mě řeknete nebo ukážete, jaký má výsledek. Já nepojedu pořádcích, ale budu pokračovat vždycky po sloupečku. Ano, takže první příklad rovná se. Slyším, že 9. Další příklad. Kolik se to rovná? Slyším, že 8. Další příklad. V tom druhém sloupečku začínáme. Výsledek. Ne, 7. Jasný. Jo, většina říká 6. Tak. Další příklad. A výsledek. Jo, slyším pět, tady to bude asi rychlé, 9. tohle bude možná ještě rychleji, nula, tady, osm, a tohle to je hodně starý příklad, který jsme počítali moc dávno, Učiteli, učili jsme se, kolik to je, 2. pro jistotu, svítíme zeleně, Bezvadný. Takže všechny příklady máte správně. Napište si tam tu jedničku.